Dneska jsem tady od toho, abych se zbavil všech robuxů na mém účtě momentálně. A zrovna teď jich tady mám 20 000. Takže je společně půjdeme utratit. Jo, a ještě předtím děkuju, že mě followujete. Už nás je 80 000 a ve skupině nás bude brzo 150 000. Takže pokud tam nejsi, neváhej se přidat. Jako první musíme vybrat nějaký drahý obličej. Protože není tajností to, že spoustu Roblox her jsou pay to win. A když už tam budeme utrácet Robuxy a flexit na děti, tak musí být nějaký krásný obličej, který oni uvidí. Jaký tady z těch obličejů ale je ten správný? Že by tady MC Cool, co má růžový brýle, anebo zlatý rovnátka. Já si myslím, že to vůbec není špatný nápad. Zlatý rovnátka jsou cool. Yes. Já si myslím, počkat, cože? Nějaká sleva? Z 5000 na 4700. Sakra, no to nevadí. Bereme je i tak, tak jo. Koupit, koupit. Hotovo, máme 15 000 robuxů. Jsme tady na mém avataru. Já si sundám roušku, tak, a nahodím si obličej. Myslím si, že je hotovo. Jako první hru, tady máme přesně tuhle. Pokud si ji pamatujete, musíte si ji pamatovat. Minule jsem tam volal policajty. Co je tady v obchodu? VIP. Co mi dá VIP? VIP tag? Zlatej? Auto, zlatou věž, ok, beru. Dobrý, máme VIP, co tady ještě můžu koupit dál? Bombu, ok, koupíme bombu. A na zbytek se podíváme ve hře. Oh, už to začíná, jsem tady. Yes, to je ten úsměv, který všichni musí vidět. Kde to jsem? Já jsem jde nahoře se spawnul. Hele, mám bombu. Je někdo dole, že bych na ně rovnou dropnul tu bombu, kterou jsem si koupil? Tam někdo stojí. Proč jsem tu bombu hodil tak debilně? Hele, co ty tady děláš, ty holce? Ne, kam jsem to, já jsem to nikam přihrál, tu bombu. Hej, nestůj a pojď. Ne. Ty hajzle. Pojď sem. Pojď sem. Tak za to zaplatí. Víte co, tady je nuke, že jo, za 100 robuxů. Proč ne? Kde je? Tamhle běží. Haha, ahoj. Hádám, že umřeli úplně všichni. Co se to děje? Jak se tady všichni spawnujou? Já nic nevidím. Hej. Hej, prosím, já chci vidět už. Ah, dobrý. Konečně vidím. Z ní vypadly prachy. $50. Tak to bylo hodně dobrý. Já si ji teďka můžu vysmát, že jo? Půjdu dělat facku. Haha. Počkat, já mám vlastně VIP? Já toho nevyužil. Takže teďka toho jdeme využít. Prostě já jsem si... To si děláte... Tady vážně tančí. Jako zastřelil. Hele. Můžu tady nakoupit. Bang. A já mám tu zlatou věž. Bang. Co teď? Co teď řeknete? Kdo tady má zlatou věž? Nikdo. A můžu do ní jít? Hej, když už je to moje zlatá věž, tak bych do ní mohl jakože vstoupit, ne? Aha, takhle. Stylový. Dobrý, takže takhle to u mě vypadá, že jo, tady mám recepci, nikdo tady nepracuje. A i nahoře mám milion sedadel. To je spíš nějaká restaurace, ty vole. Tady mám lehátka normálně, že jo, pro všechny. Tady je rádio. Tady si můžu... Haha, tady můžu normálně cvičit, že jo. Má trénovat box. Jo, dobrý. Co je teda ještě nahoře, by mě zajímalo. Není tady bazén nebo něco? Další místa na sezení. A jako jo, jsem spokojený. Hele, teďka můžu mít bodyguarda. Je, peníze. Dík. Tady shop, bodyguard. Je tady. Čau, kámo, pojď se mnou. Pojď moc být. On se bojí, že on do mě ani nejde. Dělej, bodyguarde. Já jsem ho uhodil, promiň. Ježiš, já mám na tím bodyguarda, sorry, kámo. Pojď tady, zachráníme týpka. Kámo, neseš, zbij ho. Dělej, bodyguarde. To je idiot. Ten bodyguard skočil dolů. On ho tam látí. Wow, bude za mnou ten bodyguard? K čemu to sakra bylo? Co když pomůžu tomu bodyguardovi? On tam furt je. Já mu tam hodím bombu. No, a co se stane? Hello, motherfucker. Je tady. Čest. Bodyguard zmizel. Jdem na jinou hru. Jako další hru tady máme posilování. To si musíte všichni pamatovat. Já jsem to dřív točil furt. Kolik nám ještě zbývá vůbec? Aha. Ještě 14 000. Wow.
To jsem já. Styk. Dobrej styk. Tak to ne. Ukážu všem, že já styk nejsem. Koukejte na to. Tohle se dělají normální lidi, jo. Normální lidi prostě přijdou a jdou cvičit. Tady dokonce jeden umřel únavou. No a já to udělám trošku jinak. Klik. Oh, hot shake 3699 robuxů. Tak jo. Boom. Nevěřím tomu, že si tohle jdu koupit. Počkat. Co se to stalo? Jedno jediný kliknutí. A jsem skoro... Já jsem největší normálně tady. Hej. Pojďte sem. Já vám ukážu. Počkej, já na ně můžu dupnout už tady. Oh. Co jsem to udělal? Tak to jo. Kam jdeš? Mádzej pryč. Jak letí? Myslím si, že stačilo jedno kliknutí. A to jsem ještě neutratil všechno. Víte co? Jdeme víc. Jdeme víc do extrému. Počkat, proč tady po mně jde týpek? To se mi nelíbí. Jo, on to ještě cvičí. To vůbec nezkoušej, že jo? Vypadni. Počkej, kámo, nech toho teďka. Co to je? My jsme se zabili navzájem. Ale nějaký velkej. Tak to se mi nelíbí. Jdu to hnedka napravit. Hot shake. Bude mít 7000. Bang. Teďka mi to jakože přidává. Postupně. Jak to, že postupně? Předtím jsem to měl instantně. On je ještě větší. Tak to si děláš srandu. Jak na mě kouká? Ona mě špulí zadek, hej. Jak si to představuješ? Koukejte na chudáka, jak se tady snaží prostě, cvičí, že jo. A teď přijdu já. Sorry, kámo, já ho zabil. Jak mu vlejou ty nohy? A tady další chudák se snaží. Jo, to jsou ty normální lidi. Bang. Hele, jak málo stačilo a jsem největší tady na serveru. Oh, takhle. Takže si koupíme pety a teďka je tady máme kouzlo. Equip. Počkat, co? Aha, já potřebuji víc slotů. Tak jo, proč ne, že jo? Equip. Máme dva pety. Kde jsou ty peti? Jo, tady jsou. Já jsem strašně pomalej. Co ještě tady v obchodu? Tady to je, jo, speed. Jenom 200. Pojď sem, dej mi speed. Jsem rychlejší. Nechci ještě speed. To je málo. To je všechno? Tady prostě nejde mít větší speed. Ale počkat, já si můžu zmenšit. Třeba 5. Yes, a teď jsem rychlejší, ne? Bang. To je prostě ten úsměv. Hele, půjdem tady se vysmát chudákovi, co tu cvičí. Poctivě. Hej, to je za to, že cvičíš. Pode mnou někdo leží. Ještě máme 5700 robuxů. Co s tím? Víte co? Podpoříme nějaký Čechy. Jo, to je dobrý nápad. Sjednocujeme české a slovenské hráče. Jsme největší československá skupina na Robloxu. No, to nevím. Ok, podíváme se na to. Co pak tady prodávají? Oni tady mají všechno levný strašně. Podívat se na všechno? Škoda, že tady nemají nějaký donate nebo něco. Tady taky není žádný donate. Ok, tohle by měli být Češi. A tady můžeme dát donate. Děkujeme, že tady hraješ, jo, není zač. Kolik musím dát, abych byl top 1 donátor? 2000. Dáme 2000. Bank. Dobrý, dal jsem tisícovku. Jsem druhej. A dáme ještě druhej 1000. Bank. A bank. A jsem minus 2000. Hej, ono se to nezapočetlo. Aha, počkat, už se mi to přičetlo, ale já jsem slepej. Tady je o jednu nulu jakoby navíc, že jo? Proč si donatil sám týpek, který to vytvořil? To je nějaký divný. Každopádně budeme druhý. Jo, jsem tady. Jo, oslavuju to pořádně, že jsem tady donatil 2000. Máme 3700. Já mám nápad. Tady tohle je taky český studio. A tady vím, že mají donate. Jasný, tady. 2200. Koupíme si trencle. Nejdražší trencle mýho života. Yes. No a zbývá nám poslední... tisícovka. Hele, víte co, já si to nechám na příště. A kdyby náhodou jste měli vlastní hru, kde vám můžu dát donate, tak mi napište do komentářů.